sněhu já vůbec nestíhám. Tak, u ní budeš potřebovat to vytlačování, takže to pak to vyzkoušíme, až si uvažíš se. Jo, dáme teď chvilku pauzu, potom v tom kole. Co se týče vás dvou, nevím teda, jestli ti to teď Peťa říkal nebo ne, potřebujete vypínač na psa. Jo, jakýkoliv povel, který pes v průběhu už těch pasy neuslyší. Ideální je právě konec práce, stačí to, jdeme domů, cokoliv takového. Jo, kdy prostě řeknu konec a odcházím. Jo, pak ideální je skončit tím způsobem, že někdo podří ovce, zaberu ovce. I kdybych řekla, a víš co, mě to bojí. A neřeším, co se zadu dělat. Jo, nemá cenu se otáčet. Jo, když se otočím, tak já udávám předměnu, že bychom šli pás. Ne, prostě jdu pohem, ahoj, a volám. Volám, říkám konec. Jo, naprosto většina skončí. Jo. Jo, takže snažte se fakt použít nějaký povel na konec práce. Tím, že jí si uváž, něco z toho vyzkouším. Dobře. Bez psa.